Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Na našich stránkách můžete najít článek pod názvem Vina, jak se jí zbavit. Vina je pocit, při kterém cítíme, že jsme něco udělali špatně. Ale ne vždy to takhle musí být. Co nás k tomu vede, proč to tak je a jak se jí zbavit? Přečtěte si náš článek a zjistíte, jak na ní.